Já jsem Maki a vítám z Gase u dalšího The Sims 4 po hodně dlouhé době. OK, řekla jsem si, vy mi fakt nedáte pokoj a prostě to budu muset natočit, tak jsem si to rovnou zapla, měla jsem tam takovou menší aktualizaci, no trošku delší, už jsem to fakt dlouho nehrála. A máme úplně nový vzhled, co se týče toho hlavního menu, vypadá to zajímavě, vypadá to... I když možná nám to se mi líbilo možná víc, tohle to je, musím říct, mnohem líp přehlednější. Samozřejmě i balíčky si tady můžete rovnou všechny jakože kouknout, co je tady, takže to je úplně fakt jako peckoidní. Ale říkala jsem si, pustíme se do toho, zkusíme něco novýho a uvidíme, jak se nám to povede. Přiznám se, trošku jsem tady i hrála jako sama, když jsem já netočila, co jsem říkala i na streamy, že to, tak mám tady pár vytvořených rodin. Asi bych to takhle proběhla a koukli bychom se na ně. Protože bych vám chtěla své rodiny představit, co jsem si vytvořila. Netvořila jsem to sama, pomáhala mi většinou třeba někdo, s kým jsem volala a tak a nudila jsem se, tak jsem chtěla poradit. Řekla bych, že asi na co se teďka kouknem, tak to je asi nejvíc normální rodina, kterou tady mám. Mám už tady, jakoby, že jsou už vlastně druhá generace, tak uvidíme, jak jsme na tom. V tomhletom znovu zrození, řekneme v The Sims 4, tak se koukneme na všechny rodiny, které já tady mám vytvořený, protože jsem i hrála vlastně za kamerou, že jsem jakoby to netočila, ale hrála jsem si jen tak. Koukneme se na všechny a aspoň vidíte, co jsem vytvořila. Tahle ta první rodina, tak je asi nejvíc normální, bych řekla, bydlím nevím teďka kde, v takový tý poušti. A tohle asi nejvíc normální rodina tím, že mám prostě kluka, k němu jsem si pořídila holku, měla jsem i rodiče, ty už mi umřeli, měla jsem pejska, ten mi už taky umřel. A je to takový jako, řekla bych, taková klasička bych řekla, jo. Není to nic zvláštního, myslím, že jsem se tady hodně snažila ohledně kariéry, aby měli kariéru, což tady mám, soudce, což chci dosáhnout 10, mám zatím 8. A u holky mám zatím stylistka, že u 7. A vedlo se mi dobře. Jo, jsme v tomhletom, jak je tato rostlina. No, vy určitě víte, já už si to nepamatuju, jak se to jmenuje, ale přesně tam jsme. Koukneme se na další. Další rodinu, co tady máme, a to je trošku moje netradiční rodina, netvořila jsem ji úplně sama, pomáhali mi kluci, když jsem s nima volala a vytvořila jsem menší z rudičky, bych řekla. Mamka je taková jako babochlap a táta je spíš takovej, jakože, no, prosím, toto je naše máma. Vypadá spíš jako chlap. Jo, vypadá jako chlap. Samozřejmě s ní už mám i děti a teďka nám vypadá, no, jak bych to řekla? Jak bych to řekla? Hubrej, zelenej, pošklivej. A dcery mám identický dvojčata. V životě se mi nepovedlo, že bych měla identický dvojčata úplně jako, že jsou si vším podobný. A jsou to tyhle ty dvě krasavice, nebo se tím kažu jednu. Celá mamka, akorát musím říct, mají hezkou postavu asi po tátovi a druhá dcera vypadá úplně stejně. Mají fakt identický, jak obočí, oči, barvu očí, velikost očí, nosu, pusy, všeho. Měli dokonce i stejní vlasy a ty jsem teda nechala, ty jsem neměnila. Jo, můžete si všimnout, nechala jsem je hned vyrůst, protože jsem chtěla vědět, jak budou vypadat. Takže to je spíš taková jako rodina, menší experiment bych řekla. Že to byl, že jsem tady fakt jako nic ani nevybavovala. Ale myslím si, ne, to je zase jiná rodina, se vidíte, už se mi pletou i rodiny. Takže tohle byl spíš experiment ohledně toho, jak by vypadaly tyhle ty dva lidi a co z toho vznikne asi takhle. Jdem se podívat na další rodinu. Tohle je moje třetí rodina a no, tohle je taky normální rodina, bych asi řekla. Tady jsem spíš experimentovala, tu jsem asi nejvíc hrála a měla jsem hodně koček. Hodně koček. Ale hezky mi tam šli jakoby furt v rodokmeni, že jsem tam měla pak 4 koťata. Nebo nejdřív 1 a pak 3. Nevěděla jsem, co s tím mám dělat. Tady jsem hodně pěstovala, ale samozřejmě tahle ta rodina je asi nejvíc taková, jako řekla bych, že asi nejvíc jsem jí hrála. A je asi nejvíc výjimečná tím, že jsem si stavila baráčky.
co by se mně jako líbilo do budoucna. Takže asi takhle. Takže tohle je spíš jako výjimečná díky té stavbě. A jo, jsem kouzelník. Jsem kouzelník, přiznám se. Takže tak, tady se mi to fakt mega líbilo. Já vám to ukážu jakoby celkově. Mně se prostě ten barák prostě líbí. Jako fakt hodně. Taková menší, realistická, malá stavbička podle Maky. Takže tohle byla moje nejvíc hraná rodina. Asi jsem si asi i nejvíc jako oblíbila, bych řekla. Že tady se myslím, že taky hodně s kariérou šla. Teda myslím, jo. To jsem šla taky do důstojníka a myslím, že i ten syn, ne, ten ještě ve škole. No vidíte, já ho mám ještě malýho. Nevadí. Tohle prostě byla pro mě top hra, bych řekla, a zároveň už jsem se jednou stěhovala, už mám jeden barák s nima postavený, ten byl taky dobrý, ten by se vám taky líbil, ten se mi taky povedl, ale jdem se podívat na další hru. Tady mám tak trochu jakoby poslední rodinu, kterou jsem hrála, kterou jsem vytvořila, a je to taky taková trošku neobvyklá rodinka, taková sprsklých dětí, nebo ne, že by, no jo, sprsklých, trošku lidi. Představuju vám mého Šreka. Toto je můj Šrek. Samozřejmě k němu máme mamku, pěkná macanda. Ale musím říct, děti se jim celkem povedly. Sice dcerka, ta je fakt hezká, takový hezký kulatý obličej má, fakt hezká. A samozřejmě mají vlasy po mamce. Teda tahleta. Syn se mi trošku nepověd, vypadá trošku jak ryba. Vypadá, má postavu přesně jako táta, jo, vidíte takhle ty boky, jakože má hodně boky, úzký pas. Prsa samozřejmě nemá, protože je to kluk, ale hlavu má jak ryba. Jak ryba. Já v tom vidím rybu, jo, jednoduše. A samozřejmě druhá dcera, tak je trošku podobná svýmu bráchovi, jsou to dvojčata vlastně, tak má samozřejmě taky kulatý obličej víc než ta první dcera, ale musím říct, že je strašně roztomilá. Nevím, mně se strašně líbí. A tohle bych pojala jako taková moderní rodinka, jo. Můžeme si rovnou projít celý ten jejich barák. První patro, vůbec jsem třeba nevěděla, jo, že vlastně tady v tom městě, kde jsou ty paneláky, takže tady je nějaký byt, kterým je dvoupatrový, jo. To jsem třeba nevěděla. Ale co se týče moderního, tak samozřejmě je to tady hodně uspůsobený do té bílý, zároveň do skleněnýho, ohledně hlavně těch schodů. Tady máme samozřejmě i naší knihovničku, nevím proč, ale tuhle tu knihovnu jsem si strašně oblíbila tím, že je strašně elegantní. A mám tady hodně zelenýho, což je taky na mě divný. Vím, furt si vzpomínám, jo. Nevím, která dívka mi to napsala, ale že to vůbec skoro nemám vybavený nijak a tak, že tam dám takový ty základní věci a nic jiného tam nedávám. Tak výjimečně, tady jsem se ponaučila. Tady to mám celkem na sebe fakt hodně vybavený i hodně dekorací. Třeba tohle se mi líbí. To se mi líbí, jo. Takže tak. A musela jsem tady použít samozřejmě dvě sedačky. Stůl bych měla rozšířit, jo. Mám 5 členů, jenom 4 postele. Koupelna to vypadá taky dobře. Vidíte, dekorace, jo. Dekorace mám tady dole, mám tady i skřínku na ručníky, která je fejková samozřejmě, ale je tam a bambusový roští. Bambusový roští, budem tomu tak říkat. Takže na mě to je moc dekorací, ale vypadá to fakt hezky, tady tom hodně do zelena. Samozřejmě trošku ta postel se tam, jak to říct, je hodně viditelná. Jo, řekla bych, že jo, protože je to celý bílý, ano, červená postel, hodně zelenýho tady mám, jo, chudák kluk je trošku utístěný, tady předtím byla šatna, ale musela jsem si trošku poradit s místem a nechtělo se mi to nějak jako extra předělávat, to horní patro, že se mi to líbí, tak jsem z šatny udělala jemu pokoj, samozřejmě má tady všechno, co by potřeboval, lampička, sedačku, nebo sedadlo, křeslo a knihovnu, protože rád čte. Holky tady mají trošku rozdělený pokoj, tady nevím, která spí, ta mladší, tady starší a ta kreslí, co tak vím, tak jsem jim to takhle rozdělila, ať mají taky takový menší soukromí, tady je samozřejmě koupelna, tak taky dekorace, jo, kytky a i zrcadlo tam mám, samozřejmě předtím tato koupelna byla určena jenom pro tato ten pokoj, ale tak trochu jsem tam udělala ještě jeden vchod.
Je to taky trošku tady nepraktický, přiznávám se, možná bych to měla jako posunout, ale nad tím jsem předtím nepřemýšlela, to mě napadlo až teď. Co se týče práce, tak tady mám baviček, který teprve začíná. Tuhle tu rodinu jsem spíš hrála ohledně kariéry, samozřejmě jsem to chtěla hrát jako víc ohledně té kariéry, ale mně se jednalo taky ohledně těch dětí, jak budou vypadat. Je škoda, že nejsou i modrý, ale to nevadí. Takže jsem to hrála ohledně tohohle toho, jediná snad, ne, všichni to mají na jedničce, to vůbec nevadí. Asi bych tady, tímhletím dílem bych asi skončila u téhletý rodiny, protože mi přijde asi nejvíc taková jako zajímavá. Samozřejmě tam ty už mám nějak víc rozdělaný, nebo i vlastně ty růžové holky, ty jsou taky dobrý, ale tohle mi přijde asi nejlepší tady skončit, protože už žádnou jinou nemám. Takže takhle bych to asi viděla. Hned co udělám, tak sem dodám tu židli, abych nebyla pozadu. Já myslím, že poslední hraní, co jsem tady dělala za úpravy, tak byly ty pokoje, aby tady byly rozdělaný. A možná jako přemýšlím, že bych tady udělala jako ještě, tady bych to prodloužila, udělala tam nějak jako oddělený ty pokoje, ale do toho se mi teďka upřímně nechce. Ale viděla bych to takhle, že tady bych to ještě usekla, protože tenhle ten jeden blok tam vůbec nemusí být, takže tam bych to asi udělala a nějak bych jsme to pak upravili. Ale to uvidíme do příště. Říkala jsem si, že bych spíš chtěla pak začít jakoby s novou rodinou, a mám menší překvapku, ale to říkat nebudu. Takže tak, takže se vrhneme na tuhletu rodinu a jdem prostě hrát. Ok, teďka nám hezky uvařil, tak se samozřejmě jo, svolá rodinu celou k jídlu. Jo, a to není táta, to je syn. Tak jsem si je trošku spletla ohledně těch vlasů. Musím říct, že mě překvapilo, že i tenhle ten vlastně bez vlasy plešatej je, že to má potom tátovi, že je prostě plešatej. Takže jsem ráda, že hezky uvařil, je šikovný. Jo, vidíte, tady mám ještě dort z toho, jak se mi nechávala vyrůst. Mamka je taková macanda, ale chtěla jsem s ní být jakoby fakt taková jako dobrá herečka, ale zatím se mi to nevede. Řekla bych, že celkem na těch jo, charisma, herectví na dvojce, celkem jsem s ní jako se učila, protože jsem chtěla jít na nějaký konkurzy a tak jsem potřebovala s ní trošku cvičit. Potřebuji nechat spát, tak ji necháme spát, dáme jí spát. A rovnou bych pak asi, až se zbudím, tak zkusím zavolat na agenturu, jestli náhodou nemá nějakou práci pro nás. Až teďka jsem si všimla, že jí mám jako mořskou panu, takže musím hlavně dodržovat její hydratovost. No, aby prostě byla, aby nebyla dehydrovaná. Ale teďka jsem si vzpomněla, tyjo, co vám chci stopor ukázat, tak je, tyhle ty simíky jsme si představili, jak vypadají, ale vlastně, když je ona ta mořská pana, tak vám ukážu, jak vypadá jako mořská pana, není to žádná sláva, ale ještě bych to tam mohla jakoby dát, že jo, přemlet simíka. Není to žádná sláva, myslím si, že to není ani žádná krasavice. Takhle musím říct, že je fakt hezká a jako mořská pana vypadá taky dobře. Tu jsem nějak neměnila, ale ohledně jejich dětí, tak už to je trošku horší. No, trošku hodně. Je fakt hezká a nevím, prostě... I když je silnější, vlastně já jsem silnější simíky moc nedělala, tak fakt se mi líbí. Ten obličej je úplně okouzlující. No, ale jinak, tenhle ten je klasický člověk. Dceru nemáme člověka, máme i taky mořskou panu a teďka jsem si všimla, že je plešatá. Ale je hezká. I když je plešatá, tak je hezká. Přijde mi, že má jiný obličej. Nevím, jestli se mi to zdá jenom mně, ale přijde mi, že má trošku jiný obličej. Má jinou tu hlavu, mi přijde. Tady není taková buclatá. Chlapec, ano. Máme taky mořskou panu. Nevím teďka, jak bych to měla sklonit. A toho jsem asi neviděla, protože už teď se mi to nelíbí. Tak jo, viděla. Ne, myslím, že ne. Ale má tu stavbu přesně podle toho táty, teda v realitě není tak hubený, myslím, že nemá tak, jo, má hubený ruce, ale není to tak vidět ohledně toho, jak je oblečený, ale tady to je extrémně vidět, takže lidi, tohle se mi nelíbí. Tohle se mi nelíbí, ale mě to nebudu, má teda obří hlavu, fakt obří oproti, ježiš, to bylo divný. No ale naše první dcera, ta není hezká, ta takhle je krásná, takhle. Už hezká není. Tělo má fakt hezký, ale ta hlava.
Lidi, já vám ji přiblížím, jo, ale to je fakt hrozný. To obočí, který prostě má, já nevím, až pocať. A ten noc by šel, ale ta pusa to je. Ne. Sice jo, velký rty jsou hezký, ale tady to fakt hezký není. Takže to jsme si představili ještě si Miki ohledně této vizáže. Takže já to chci zrušit, ano, chci všechno zrušit, já to ukládat nebudu, protože jsem tam nic nezměnila. Dáme jí hledat vystoupení, ať taky něco dělá, mohli bychom buď kytaru, ne, dáme reklamu na mořskou panu, protože na kytaru fakt hrát neumím. Ale stejně bych to viděla, že za chvilku to budu končit, protože nechci, aby to byl nějak extra dlouhý díl ohledně toho, protože žádnou rodinu nemáme vytvořenou, v příštím díle si ji budeme vytvářet a tohle je jenom představení mých výtvorů. Doufám, že se vám to líbilo, mě celkem, jo, že jsem si na to zavzpomínala, jak jsem to vytvářela, jak to vypadalo fakt hrozně. Dala bych je asi spíš, aby si dělali, šli dělat úkol. Vážně, když byla ve škole, ona je kleptomanka, když mi tady bere cibuli, citron a česnek, čeká, to mě teďka jako celkem zajímá, ale teďka nevím, kde to najdu. Tady, bordelářka líná, ničemná. OK, nevím, kde to sebrala, ale jdeš si dělat úkoly. I brácha si jde dělat úkoly, ten vlastně naštěstí nic neštípnul, dobrý. No. Asi bych to udělala takhle, že tady to hezky budu ukončovat. Doufám, že se vám to líbilo představení mých simíků, který jsem tvořila a my se v příštím díle budeme snažit vytvořit si nějaký simíky taky. Nevím, jestli budou hezcí, nebo ošklivý, nebo divný, nebo znetvořený, nebo nevím. Uvidíme, necháme se překvapit. Takže tak, to bude asi vše pro tenhle díl. Taková jako vzpomínka a tak. Nebudu to okecávat už víc. My se vidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a doufám, že se vám to líbilo. Napište mi to ještě do komentářů ohledně těch rodin, co si myslíte. Myslím si, bude to zajímavé čtení. A mějte se krásně a čus.